Velice dobře, kdo se stará o vaši bezpečnost, zdraví i další vaši životní pohodu. Předám dres volné koordinatorice s podpisy všech hráčů. Takže držme dneska palce, ať se domácí do mužstvu dnešní utkání vydaří. Suka, 24 Tomáš Rak, 13 Lukáš Kudhaj, 28 Karel Toma a 14 Náradní. Náradní jako hranici kterou naše mužstva. Thank you.